Hvězdectví je sport, kde se kůň využívá pro jízdu v sedle a v současné době jsou oblíbené parkoury, drezury, hodně oblíbený je dostihový sport, westernový ježdění. Tenhle ten sport jsem si vybrala, protože koně patří mezi mé oblíbené zvířata. Nejvíc mě baví skákání. Jezdím na koni už 5 let a nejvíc mě baví výšťka. U nás jezdíme hlavně parkour a drezuru. Já vlastně začínám s dětmi na ponících, aby měli ten kontakt s tím zvířetem, zvykli si na pohyb a pak postupně se to vytříbí. Buď chodí děti jenom do klubu, pohrát si, vyčistit koníky s výšce, anebo se pak to dál rozlišuje na ten jezdecký sport víc, kdy ty děti jezdí na závody. Kdybych znova měla malé dítě, určitě bych zase chtěla, aby dělalo jezdectví, protože to dítě je v přírodě, naučí se motoriku, zpevní se, celkově se zocelí. Musí pomáhat upravovat koně, připravovat koně, musí vlastně pomáhat ve stáji. Si myslím, že je i důležitý, jakože mají za něco zodpovědnost. Je to úplně něco jiného, než prostě ty masové sporty. Náš klub je zapsán na stránkách sportokolí.cz. Myslím, že je super, že tyhle ty stránky vůbec vznikly, protože když k nám přijdou děti na nábor, tak většinou nejsou připraveni na to pomalu, aby vylezli i na poníka. V dnešní době je hrozně důležité, aby se děti věnovaly nějakému sportu. Naším cílem je hlavně, aby prostě to děti bavilo, aby měli radost z toho, že sportují, aby prostě i ten cit k těm zvířatům získali a aby odcházeli unavený, spokojený a těšili se zase, že přijdou.